Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 9, strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš, co budeme psát? Budeme psát číslici 9. Když si ji tak prohlížím, tak to je vlastně A s nožičkou. Jak napíšeme devítku? Střížka, baťůžek, nahoru a vrátím se dolů a zapíchnu. Ještě jednou. Střížka, baťůžek a vrátíme se. Několikrát si obtáhněte devítku a budete ji umět a podíváme se na hodiny. Velká ručička ukazuje nahoru, čili bude celá hodina a malá ručička na devítku. Takže je 9 hodin a dole je na digitálním budíku 9:00, takže je tam také 9 hodin. Podívejte se na hodiny, kolik je, pokud jste ve škole. Možná, že právě nyní je 9 hodin.